Ahoj, tady Milan.cz a zdravíme všechny příznivce hry Terraria, tentokrát u souboje s bossem. No a dnes splním vaše další přání, no proti komu jinému než Dukeovi Fishrunovi. No a dnes si jeden z vás vlastně napsal o souboji s touto zbraní. Tato kosa padá v eventu, který se jmenuje Solar Eclipse. A zas nějak extrémně veliký damage nemá. Nicméně se o to můžeme pokusit. Já se teda přiznám, že touto kosou jsem ještě proti Fishrunovi nikdy nebojoval, takže to bude i má premiéra, takže uvidíme. Venku nám začalo pršet, tak se to snad nebude až tak moc lagovat. No, uvidíme. Tak po Duku. Duka jsme vyvolali, kosu si vezmeme též. Tato kosa není na manu, tato kosa je normálně milý zbraň. Jak vidíte, Fishrunovi něco bere, teda něco málo. Spíš ho, řekněme, šimrá. No uvidíme, uvidíme. Jak říkám, já jsem s touto zbraní proti Fishrunovi ještě nikdy nebojoval, jsem to fakt ještě neskoušel. Protože ta zbraň opravdu nemá nějaký velký damage. Nebo neříkám, že ta má úplně malý, ale přeci jenom na Fishruna. No nevím, nevím, no, uvidíme. Jak vidíte, bereme mu aspoň a něco málo, spíš jak říkám, já ho šimráme, no ale... No samozřejmě, to bych nebyl já, abych... No... Sebral jsem mu tak třetinu života. Tam ten vír, teda ten se mi fakt nelíbí, to radši zkusím přiletět už hned teď. Víte sami, že já toho ty víry moc zrovna nemusím. No poleď, poleď. Duke se fláká někde vzadu. No a já to s málem vyletěl z arény. Což se divím, že jsem ještě dneska nevyletěl. No není zase až tak hrozný tou zbraní, je to pravda, že jsem to čekal poněkud horší. Je blbý, že prší teda to opravdu. No tak to radši to otočíme rychle. Já se napiju. Opět jsem tradičně aspoň nahoře vyletěl, když už nic. Z těch vírů opravdu radost teda nemám. No Duke už moc teda nemá, to je... No pojď, ty asi opoždil... Když já to neřeknu. Opozdilče. Jste nějak koktám, tak poleď, poleď. Tady mi sněží. Teď se mi to... Jojda, to není dobré, není dobré. Fuj. Tak to dobré opravdu nebylo tohleto. Můžu se napít až za 18 vteřin. No. Teď už se můžu napít mezi náma. Poleď, udělej, poleď, poleď. No, jak říkám, ta zbraň není až tak nejhorší. A Duka jsme porazili, no, neuvěřitelné, ještě ty draky. No, takže... Radši už teď počkám, to nebudu přelítávat, ještě mě to zabilo, tak.
Vypadla nám maska. Takže to byl tedy souboj s Dukem Fishroonem, touto kosou, která padá z eventu, který se jmenuje Solar Eclipse, neboli zatmění slunce. No, souboj se nám podařil, no a já se s vámi tedy pomalu loučím. Takže tedy zatím ahoj a jak vám stále říkám, mějte se moc a moc. Fajn.